Zdeněk Kolář a Lukáš Rosol po postupu do semifinále tady na Challengeru na Pražské Štvanici. Tak já vám gratuluji a Zdendo, jaký to byl zápas? Děkuju, tak určitě to byl těžký zápas, ale myslím si, že jsme v důležitých okamžicích zahráli líp než soupeři. Lukáš dneska předvedl excelentní výkon, což mu chci poděkovat. Hrál opravdu výborně, returnoval neskutečně, servíroval, takže byl to určitě těžký debl, ale zvládli jsme ho lépe. Lukáši, první set se rozhodl v samotném závěru. Ten druhý byl o něco rychlejší, tak v čem byla změna? My jsme o tom, že jo, ten první set trval asi o hodinu možná. Bylo to takový, že tam to bylo opravdu 50-50, hrálo se to přes hody a nakonec možná odvážnějším štěstí přeje a to jsme byli my. Trošičku jsme tahali sem tam některé gemy za kratší pro vás, ale nakonec jsme to dohráli a podle mě ten první set rozhodl o tom druhým a druhý set rozhodl jenom taková formalita. Zdendo, vy spolu nehrajete úplně často, už něco máte za sebou, tak jak to, že jste se domluvili tady v Praze? Tak já myslím, že s Lukášem se nám spolu hraje výborně. Domluvili jsme se vlastně už před delší dobou, že si zahráme všechny 4 turnaje spolu. A za což jsem určitě rád, už se nám podařilo i nějaký challenger vyhrát, takže aspoň z mé strany si s Lukášem sedíme, hraje se mě s ním výborně a ta spolupráce nám klape. Lukáš, vy jste tady stěžoval na zdravotní potíže, tak jak je to bylo dneska, zlepšila se ta situace nějak zásadně? Jo, ten den tam byla kritická situace, ale dneska už je to mnohem lepší. Ono, že jo, on to úplně nebude asi úplně bez problémů jakýchkoliv, že jo, už je ta noha operovaná a podobně, ale s tím je potřeba počítat a prostě brát to, jak to je a zkusit z toho vykřesat maximum. Ještě abych se vrátil k tomu deblu se Zdendou, my jsme spolu hráli hodně zápasů už a známe se, trénujeme spolu často, takže jsme na stejné vlně a chceme hrát spolu ty turnaje, chtěli jsme hrát tady ty všechny 4 turnaje český, co jsou a protože se nám to dalo jako dobrá příležitost uhrát body a posunout se v českém žebříčku, posunout se v ATP žebříčku dál a jsme moc rádi, že jsme tady dostali tu kartu na Štvanici a věřím, že dostaneme nějakou příležitost hrát i další turné a přišlo by mi nefér, kdyby jsme tu šanci nedostali, přece jenom když se dostaneme žebříčkem, to bude super a pokud bychom mohli dostat tu kartu i do další, pokud bychom se nedostali, tak by to bylo skvělý a přece jenom si myslím, pokud bychom si o ní mohli i zahrát, tak bych si rád o ní zahrál.